Veľa ľudí z mojej rodiny umrelo v koncentračných táboroch. Nesmieme zabudnúť na našich predkov, ktorí umierali a trpeli nevinne len kvôli svojej rase. My se zabýváme dokumentací obětí holokaustu od 90. let, od založení vlastně Institutu Terezínské iniciativy. S kolegy jsme se o tom hodně bavili, že musí někde v České republice existovat centrum, které se holokaustem Romů zabývá. Ale během těch roku nebo dvou jsme zjistili, že skutečně neexistuje. A proto jsme se do toho projektu pustili. První krok je vytipovat archivy, ve kterých by mohly být nějaké dokumenty týkající se holokaustu Romů. Potom to znamená vlastně udělat rešerši v tom daném archivu, že si vezmete knihu, ve které je seznam těch dokumentů nebo těch krabic, ale není tam často přesně napsáno, co v nich, co tam najdete. Takže je to skutečně taková mravenčí práce. Máme skvělou příležitost pracovat s materiály a fotografiemi, které se sbíral za 10 let svého působení pan Hauer. Jan Hauer z Berouna, který má neuvěřitelný archiv fotografií a dokumentů. Ta databáze má sloužit právě příbuzným, rodinám, kteří ví, že jejich předci, babička, dědeček byli v nějakém koncentračním táboře, ale třeba neví přesně v kterém. Je prostě pro nejširší veřejnost, pro vzdělávání, pro badatele velice podstatné, aby u toho projektu byli zástupci romské komunity. A proto se snažíme je přizvat a bavit se s nimi o těch věcech, ukazovat jim, vysvětlovat, mluvit o tom, co děláme. Setkáváme se s tím, že pro mnoho pedagogů, i žáků a studentů je téma holokaustu Romů stále neznámé a proto se snažíme výsledky naší práce, dokumentační i výzkumné práce v archivech, pedagogům a studentům zprostředkovávat. Proto v rámci našich vzdělávacích programů jezdíme také na místa paměti, na místa bývalých koncentračních táborů v Terezíně a také v Letech u Písku.